že domů pošlu tebe, Sabčo. To já vím taky. Takže já nevím, jakoby odůvodnění je, že prostě já nevím, ty jsi to už tady odsoutěžila na začátku, no, takže právě máš právo to tady dosoutěžit, si myslím. Za není to naopak? Co? Není to naopak? Ne, určitě ne. Já jsem svoji šanci projela. Za druhý prostě, když to beru tak, jako koho tady chci víc, tak tady chci víc Denu. No to jo, ale jestli nechceš dát šanci? Nechci dát šanci. Já si myslím, že ona toho už tady využila dostatečně, že prostě byla v televizi dva nebo tři dny a že to je super. Třeba pro mě bylo nepříjemné, že tady jsme všichni tři. Třeba by se k tobě chovala jinak, kdybych tady nebyla. A teď já jdu domů v pátek, takže... Ale tak je pravda. Jo, kdybych věděl, že vypadnu, tak pošlu domů tebe. No, to právě nevíš, ne? No. Rozumíš, ale jako takhle, asi bych tě stejně neposlal domů, protože chci, abys měla tu šanci vyhrát, nebo hrát, rozumíš? No, že já ti nedám nic, Sabina, když to vyhrál, ti dá všechno. Já ti rozumím, ale Sabča neprošla castingem, Sabča nešla na focení, nebyla na točení klipů, takže já si stejně myslím, že prostě nehraje, že by stejně vyšoupl. Že jí dali šanci, takhle. Ale. Myslíš, že si to myslíš? Jak si to myslí, Tomášku? To je tvoje, ale já vím svoje. Jasně. Hele, takhle, já mám říct svoje stanovisko. No tak no. A stejně rozhodnou. Ale prosím tě, neprodlužuj to. Ne, já musím to rozhodnout. Zdenu. Tebe posílám domů. To stačí, ne? No to stačí. A stejně to budou rozhodovat ostatní. No. Tak takže už tady, můžu jít asi, ne? Jo, já jsem si tady, tady jsme si měli sednout, abych vám řekl svoje stanovisko, tak jsem ho řekl. Já jsem to stejně věděla, takže to ani říkat nemusím. No tak to je snad jasný, ne? No. Tak jdi do prdele. Já to nevím, ty. To je byla. Nevím. Že máš v Plzni můj velkost. Zavolal tam. A 14. února na Valentína. On na 2 hodiny někam zmizel. Já říkám, proč jako není se mnou, kam si to jako... Je to snad úplně jasný. Jediný, co mě na... A to už říkat nemusím. Takže takhle, stačí to? Jo. Můžu já? Tak a teď každý se vyjádří k tomu a řekne, pro koho hlasuje, aby tady zůstal. Můžu tam něco dodat? V tom dopise bylo, že můžeme přehlasovat, takže já to beru tak, že můžu hlasovat, nemusím. Já se do toho nechci míchat. To bylo jenom až moc extrémní, takže... Tak já teda jenom, aby jsem vás přesvědčila, než budete hlasovat. Já jsem se Zdeňkou bavila v duelu, vyřadila jsem jí fair play a byla bych ráda, kdybyste hlasovali, ať už tak, nebo tak. A já hlasuju pro to, aby Zdeňka šla domů, protože už byla vyhozena. Nezapomeňte na druhou šanci. Druhou šanci si dostala, přišla si sem no. A mohla si hezky využít, tak na nás. Vždyť já ji využila. A byla si tak nepříjemná a levá, hnusná, že už ani nechci se k tobě vyjadřovat. Prostě tě tady nechci. A ty jsi příjemná opravá. Já na lidi, kteří si to zaslouží, jsem. No vidíš, na lidi, kteří si to zaslouží. A tady nejde o to, jestli mě má hledat, se jí nezastávej. Ty jsi druhou šanci dostal a taky si tady nevyužil. Jakou druhou šanci jsem zase dostal? Začal jsem se s tebou bavit, i když jsi na mě byl hnusný. Ale tady nejde o to, abyste mi měli rádi. Můžu se vyjádřit, já nechceš o to, abys mi dala šanci. Jako máš taky černýho pohledu, chápeš? No, tak mě nedávají šanci, já se s tebou nemusím bavit. Tak já se vyjádřím u kulu. Jako šanci, co to bylo? Takže já se mám vyjádřit k tomu, jak to vidím. Vidím to takhle, že se tady jedna holka trápí a nevím, jak si mám ten dopis vysvětlit, protože tady třeba někdy přijde i něco, co je naopak. A třeba když něco řeknu, tak může být i naopak a může být naopak i v tom dopise. Já to prostě beru podle sebe. Trápí se tady holka, je mi líto a myslím si, že jí bude doma daleko lépe, než aby se na tyhle dva dívala. Ona by se na ně dívala, kdyby tady zde nebyla. Ale to nevíš, jestli tady nezůstane, nebo zůstane, jestli se zbalí, nebo nezbalí, to nevíš. To nezáleží na nás. A ty víš, že takovou sílu na to nemáme. Mohla jsi to zkusit. Mohla. A hlasuj teda. A ty to chápeš, jak to myslím? Vím. Já si myslím, že se trápíš, prostě já to nevidím. Tak já bych chtěla říct, že každý tady máme nějakou šanci, využíváme ji. Tak, jak ji využíváme, myslím si, že každý jsme si vážili tomu, že tady jsme nebo vážíme. A myslím si, že pozdě bych a honit i Zdeni, takže bych tady chtěla Sabču.
Tak já bych si nikdy nemyslela, že bych tě tady nechtěla. Prostě ty jsi mi strašně chyběla a strašně jsem si přála, aby se vrátila, ale teďka musím říct Sabinu. Prostě mě si včera zasáhla, jak se schovala a mě to bylo proti srsti. Tak já necítím potřebu dělat někomu nějaký zlomyslnosti, prostě podle mě pro Tomáše bude lepší, když zůstane Zdenča, a pro Sabču bude lepší, když nebude vidět ani jednoho. Kdyby tady zůstal Tomáš, tak pořád bude muset koukat na něj, snášet Tomáše, takže já jsem proto, aby šla Sabina domů. Tak já si myslím, že jsme tady lidi a že kdyby k vám přišel někoho, koho milujete a koho jste měli předtím rádi, tak určitě bychom se všichni rozhodli, aby tady byl jeden šťastný, tak aby měl u sebe tu osobu, kterou má rád, a ne kterou měl předtím rád. Tak já jsem pro Zdenču. Mě nic špatného neudělal. Jsi zlomyslná, Niky, já to viděj. No tak jenom lidi tolik, není to o zlomyslnosti, je to o tom, že ty jsi s někým, s kým jsi dočila, to udělal vodce přece nemáte rádi mě a už to ví, ona si mě zahrnul a vypadá se. Takže hlasování dopadlo, že já teda? Plichta. Můžu teda? Plichta? Plichta, teď se jde vyjadřovat vládu. Můžu já? Já jsem zastánce druhých šancí, vždycky jsem takový byl, je to divný, protože já už dneska nevěřím ani ničemu, to znamená, že i kdyby se mi povedlo tě porazit, tak už aj věřím, že by tě sem poslali znovu zpátky, takže teď už to beru všechno možný. Já Zdenu silně nemám rád, považuji za ledového člověka, ale tohle si musíte rozhodnout vy sami. A nemůžu z nějakého vnitřního, mi říká vnitřní pocit, že tohle nemůžu rozhodnout já. No, ale chápu samozřejmě i Nikol. Takže je to plichta teďka. Kolik to? 3-3. Počkej, jak 3-3? Kdo hlasoval pro Sabinu? Zvedněte ruku. Zdu nějak nezdá. No a kdo hlasoval pro Zdenu? Aby tady zůstala? Jo, ne. No a já ne. Ne, počkej ještě jednou. Kdo hlasoval pro to, aby Sabina šla domů? No. Aby šla domů. Aby šla domů Sabina. Sabina. No řeším. Tak proč dáš ruku? No raz, dva, tři a já jsem čtvrtý. Já snad do toho taky můžu mluvit, ne? Ne, ty ne, ty ne. Ne, ty jsi mluvit pro tebe. Vy mě můžete hlasovat pro tebe. No takže já jsem si vybral Sabinu a vy jste plichta, takže... Jsi vybral Sabinu, ty žádný výškol jsi vybral. Na odchod. Řekneš, že jíš, co jsi vybral. No, já jsem si vybral na odchod Sabinu. Já vím, co mluvím. Ale vy jste mě nepřehlasovali. Ale nikdo ho nepřehlasoval, jakož bude rozhodování stejný, tak jsme ho nepřehlasovali. Chápete, že se tímhle zase rozhádáme, oni to ví a stejně je úplně jenom, že to jedna půjde dneska, druhá zítra. Jde možná. To vám říká. Možná je všechno. Kdyby vy jste tady měli někoho, koho milujete, tak byste ho tady chtěli. Já vím, Honzo, ono se ti to dobře řekne, ale... Honzo. Tak já bych se nevrátila, já bych na ně musela počkat doma. Honzo. Proč? Člověk bys taky dostala šanci. Honzo, ono... Kdybyste dostali šanci. Ty, že říkáš, že jste dostala šanci. Já jsem zastánce druhých šancí. Já jsem... Nikdo zde nezajímá. Teď to vůbec nebude dostat českého hlediska, teď to beru z lidského hlediska. No, teď já to říkám taky. To mi, a i tohle mě třeba, to je jejich věc. Ale proto já nemůžu... Proto já, Honzo, proto já nemůžu hlasovat. Proto já nemůžu hlasovat, že si to musel rozhodnout ty lidi. Vemte si to, kdyby tady byla Mirka s Pavlínou. Víte, že Mirka má Pavlínou? Mirka se nechová jako svině, chápeš to? Kdo? Mirka. Taky byste všichni dali hlas Mirce. Ale Mirka je hodná holka, Honzo. Mirka by se zasloužila tady být. Ty jsi tady soudce, že soudíš, kde je hodné. Ne, ale to prdele, porazila jsem jí. Tak tady nemá co dělat. No ale dostala Žulíka. Dostala jsem druhou šanci a mě nejde o to, abyste mi měli rádi. Ty jsi taky ve všichni reality show a bereme tě tady jako úplně normálního právopatního hráče. Už se začínáš s těma kecama. Jaký keci? Furt tady někoho vytahuješ, ještě. Ty dostala tři šance, ale dostala druhou šanci. Proč jí to bereš? Proč jí to závidíš? Proč se do toho vůbec mícháš? Ale teďka se to bude chytat. Tak si to běž se vyzvat, ne? No, právě proto. Já nevím, jestli jste všichni tak zlý, nebo jestli to...